Čus lidi, já jsem Danes.cz a vítám vás konečně po strašně, ale jakože strašně dlouhé době u dalšího videa z Robloxu a dneska tady máme Volleyball Masters. Vybral jsem tu hru, protože jsem ji jako párkrát hrál a jako docela se mi líbila. Takže hra začíná v tom, že si tady vybereme hezký tým a pak hrajeme proti ostatním hráčům. A já si myslím, že po té dlouhé době bychom na tohle video mohli dát takových... No, víte co, mě je úplně jedno, kolik lajků. A rovnou jsme dali bod, paráda na začátek, takhle hezky. Ale ten like a odběr byste tam jakože dát mohli, jako to by bylo super. Dobrá, no, tak náš tým takhle, kámo, jako hrajeme docela proti dobrým hráčům. Jo, já jsem, jak vidíte, už jsem level 6, takže už to trošku jsem to hrál, ale ne úplně moc. Jo, jsem docela špatný, ne, kámo. Hej, my hrajeme ale na docela dobrých lidí. To je tady nějaký vůbec má doslova už 18. level. No dobrá, no tak pokračujeme. Snad se nám to vydaří, jsou tady teda velký lagy. To je hezky zblokovala. OK, někdo to úplně podělal. Nevadí. Tak my pokračujeme dál a tady pojď, vhazuj. A musíme dát taky nějaký body, já se taky chci zúčastnit. Ježiši, ty seš matla, kluku. Tak pojďte, dáme to. Super, úplně. Už to docela bude dobrý. Už to úplně vidím. Vyhráváme 9-6. Zablokujeme. Tak nezablokujeme, ale vyhráli jsme. Já chci vázovat. Jo. Tak pojď. Hui. To se strašně seká. Ho. Tak jo. Dobrý. Ne, nedělej nám to. Jo, dobrý. Netrefil se naštěstí. Tak. Teďka vám řeknu důvod mý pauzy. Můj důvod pauzy byl takový, že se mi prostě nedařilo natáčet videa, prostě jsem na to moc jako neměl času, protože teďka máme docela důležité věci, takže videa teďka moc nevycházely, ale videa teďka doufám, že vycházet budou mnohem víc. Tak to asi tak, no. No a super, zrovna jsme dali to, už vyhráváme o 15 bodíků a já jsem úplně mimo teďka. Tak pojď hošku, pojď to do mě. Super. Ježiši Kriste, ty jsou špatný. No tak tohle vyhrám, pojď, já chci to rozehrávat. A proč ty rozehráváš? Bum, nemám tě rád. No, vidíš, co jsi udělal. Já bych to udělal líp. Jo, a když tak mi napište pak do komentářů pod tímhle videem, z jaký hry bych mohl natočit příště. A pokud se mi to bude líbit, tak natočím, ale prosím vás hlavně nepište nějaký kraviny. Děkuji. No dobrá, my se můžeme vrhnout zase zpátky a to jak jsem myslel. Já se omlouvám za tu strašně špatnou grafiku, ale mi se to prostě extrémně to seká prostě a já na to nemám, takže bloky, tak nebo taky ne, teďka bloky byly, to jsem to zablokoval úplně, tak nezablokoval, ach jo, no dobrá, počkej, vlastně oni získají pat, ale jich je víc už, se mi nelíbí, no a určitě se mi nelíbí to, že prohrávají už jenom o 3. Ne, kámo, ale tenhle týpeček je moc dobrý. Ok, tak teď jsme tady ještě chvilku hráli a teďka mám na starost podávání já, tak to doufám neskazím, když to se seká. No, tak prosím, nějaký bodík, nebude bodík, škoda. To nebylo, ne. Kámo, to jaký kousíček. Ne.
Nefér toto. Tak co? Budete hrát někdo? Nebo ne? Jo! Viděli jste to? To byl pěkný strike. Teda strike spike. Neumím mluvit. Co? Kde míček? Tam není. Jupi! Ty jsou špatný jsou. Neuměj to. No tak tohleto doufám už vyhrám. Jo, tak přesně udělat to samé, co jsem udělal já před chvilinkou. Dobrá, tak vyzkoušíme si pak ještě v pozici jiný než tady vzadu. A jo, Aha, tak mi to jakože možná prohrám. No, to bude blbý. Hej. Jupi! A prosím, já chci podávat. Ne! Já furt nikdy nepodávám. Fejky. No, tak já to zkusím tady chytnout. Jestli mi se nepovede. Too low. Dělejte, hoší. Se mi nepovedlo. To je špatný to. Tak zkusím to ještě dohrát, tak aby jsme vyhráli, ale nevypadá to úplně bledě. Takže to bledý úplně není. Ach jo, tak to mě nebaví, protože my prohráváme, teda jako vyhráváme, ale teďka v tuhle chvíli prohráváme. Chudák se netrefila. Jaj, get out, play. Play the ball, broski. Hej, prask. Sorry. Že mám rád hory. Vždycky prostě neumím mluvit o matchpoint, tak pojďte, to vyhrajeme, tohle to vyhrajem. Kamatoší. Dám matchpoint. Pojď, dáme, pojďte, kucí. Jo, vyhráli jsme, pecka. Teďka tam budeme na obrazovce, tak pojď. Jupi, já jsem tam úplně vzadu. Co to sakra je za pózu? Co? To je divný. A dostali jsme nějaký peníze a za to si koupím nějaký styl, protože tohle je docela nedobrý. Nechci nic takového. Mám, že dostanu něco. Ne, já ty bumpy moc nehraju s divama. Jenom to. No. Jaj, tohle není dobrý. Jo, aha. Myslím, že ten jeden bude za free. Škoda. Ukaž jsem 900. To je 900 jenů. No co to je? To je Robux pack. To je na míče asi. Vypadá tak na míče, nebo to bude asi na tam. Default dance, kámo. Default dance Fortnite, to bych chtěl. Víš co? Půjdu sem dopředu, takhle hezky u sítě. Jde se furt vzadu a budu to budu lokovat a budu smečovat. No, přesně jako tenhle borec. No. Tohle by mohlo být celkem hustý.
No, Borec to trošku netrefil. Pojď, hezky. Dobrá. Tak jo, tak pojďte dáme. A já tam mám ještě jednu hru, takovou, kterou chtěl ještě zkusit, ale tohle už mě moc nebaví, tak já vyberu další nějakou jinou. Tak a další hra, jak můžeme vidět, tak je Squid Game. Na tu hru jsem se docela těšil, protože tady by prý měl být ten realistický, ten pentatlon, nebo jak se to jmenuje, těch 6 nohou, že by to mělo být realistický, takže jako se těším. A my jdeme se točit tady s klukem a jak můžu vidět, tak mám číslo 92, což se mi jako moc nelíbí, chtěl bych 456, nebo 333, nebo 230 na Thanose. Ukažte, jak už postavit 456. Koukám se, ale nikoho tady nevidím. Tak budete tady spolu. Za minutu a 12 to začne, tak chvilku počkáme. Tak, už pomalu budeme začínat, já se těším na tu hru a doufám, že to aspoň něco vyhraju. 1000 coinů, mám 1000 coinů. Nemám 1000 coinů, 350 coinů, nemám 350 coinů. Asi vybereme playera. Takže bych ten glass maker. Hudba hezká. Hudba je dobrá. Nejsem glass maker. To je škoda. Red light, green light, pentatlon, ne honeycomb, to je škoda. Tam bude mingle, pak budou koule, pak bude glass a pak bude Squid Game. Tak bohužel se tohle nevyzkoušíme, ale aspoň si vyzkoušíme to kýsky. Běžet, co? A to tady to se tak jdeme na red light, green light. Yes sir. Tamhle frontman. Red light. Bojím se. Tak já doufám, že green light. Už red light. To je easy. Ej, ten se pohnul. Hej, ten se hejbe ze strany. Green light. Red light. Hej, no dobrý, zastřelte ho. Děkuji, to ničí. Green light. No. Red light. Se bojím. Green light. Red light. Green light. Hezky tačí. Red light. Okay, barák. Tak co, kolik máš siglu? 386 katky. Green light. Red light. Jdeme tančit s nějakým náhodem. To bude ten ale z toho, že z první série. Red light. Jump. Green light. Bude prostě jumpu. Green light. Ok, půjdeme do lobby a bude honeycomb. Se těším. Ok, došli jsme do této místnosti, tak už jenom můžeme čekat na to, až dostaneme ty. Ne, počkej, vybereme. Tak já půjdu tam, kde nikdo není, jo.
bylo hustý. Prosím, nechoďte ke mně, nechoďte ke mně. Ale jestli dostanu Mona Lisu, tak to nebude dobrý. Počkej, já nevím, je tady vůbec Mona Lisa? Prosím, prosím, prosím. No, hvězdička. Tak nemám to nejhorší. Ale jsem jedinej s hvězdičkou. Což je dobrý. To nejde hejbat s tím. To nejde hejbat s tím. To je divný. Hej, to nejde s tím hejbat. Hej, to je rozbitý. To je rozbitý. Jo, počkej, už to chápu. Já musím s tím joystickem. Oh, ne, my se to rozbije a já neudělám hvězdičku, Zkusím lízat. Ne, zabili mě, tak budu muset jít do další hry. Tak, nevadí, doufám, ale budeme mít aspoň větší šanci na ten pentatlon. Máme 100 doláčů, kolik máme? 197. Shop, upgrade, aha, unlock se mi nějaký shop a nějaký skiny. Si doufám, budu moct vzít Thanosa. 100 coinů, sprint boost. Já si vezmu ten takovorský. To je asi všechno. A rovnou se koukat ten skin, jestli může být. To někdo? Guard skiny. Nemůžu. Škoda. Tak, zkusím jít sem. Tady jsme hrát 63. OK. Zkusíme na někoho, který v té hře byl jako populárnější. 20, Nenašel jsem. Nevadí, doufám, že bude tam něco to dobrýho. Já chci být frontman. Tak to bohužel budu muset jít toho player team, protože prostě nemám ještě peníze na to. Kdo jsem to já? Nejsem to já. Thanos, jo. Pentatlon, super. Se ho vyzkoušíme dneska. Tak co bude? Marble, Glass a Squid Game. OK. This is gonna be fun. Teda musím projít ten tým. Jestli neprojdu tím Red Light Green Light, tak to bude strašný. Bum. Super, tak jo. Uvidíme, do čeho přežiju a že se dostaneme do pentatlonu. Red light! I played these games before. Green To si light! děláš srandu. Já se pohnu, protože se ten borec pohnul. Red light! To není možné. Green Tak to light! zkusíme ještě jednou, no. Ježíš, já jsem matla. Hlavně, že jsem ty hry hrál. Tohle není možné. Already teleportuju. Za 2 minutky. No tak se počkáme.
A konečně jsme se teleportovali do té hry a doufám, že nechcípnu znova. Ale teďka, jestli tady nebude ten pentatlon, tak už na to nemám. Prostě už jsem buď vymatlaný, nebo prostě na to nemám štěstí. Prostě jedno z toho. Tak a jdu se vybírat z hry, na to se vůbec netěším. Prostě něco normál. Aha, vypadal zase jako ten Thanos, který byl minulý hře. Prosím. Pentatlon. Je pentatlon, super. Tak se aspoň doufám zahrajeme. Glass, jasný. A game. Squid Game. Go through the door. Okay, go through the door. OK, dobrá. Dostali jsme se dovnitř. A já se těším. Já zase umřu na red light, green light. Red light! Vpravo nahoře podvádí. Green light! Jsem někoho nepošel vepředu. Red light! Zastřelte ho. Green light. Prostě on už to prostě má za tři. Red light. Za 3 red lighty, green lighty. Green light. Zabijte ho. Red light. Green light. Jo, dobrý, jdeme na pentatlon. Red light. Já se těším. Green light. Co? Jdeme na red light. Co? Pojďte si chci zatančit. Pojď zatancujeme se spolu. Green light. Red light. I played these games before. Tady vidím už asi jenom jednoho člověka. Green light. You be sure to remove to the lobby. OK, za chvilku půjdeme do lobíčka a pak bude pentatlon. To si pak ukážeme a doufám, že na tom pentatlonu neumřu. Hlavně já nechci to Dagji, teda Kongy. Nechci Kongy. Zíváme, to je zívání pro černošky. Tamhle lobíčku se zůstávám. No, lights out. No, sakra. Já nepočítal s lights out, ale doufám, že v těch lights out neumřu. Já nechci umřít v lights out, kámo. Pentatlon. Ne, sakra, borec psal a já myslím, že už to. Ne. Za dlouho tam skončí, kámo. Prosím, ne. Dělejte něco v tom lights outu, ne. Já už umírám, já to nechci. Pryč, prosím. Neumřu. Ne, prosím, tohle to nechci. Jo, jupi, konečně. A doufám, že bude ten pentatlon. 2 umřeli, to mi je líto. Nesmí, baby. 4 dokonce. Jupi. Tohle cash price has been increased by 50. Kamu, ale $50. Nechci hrát. Jako chci, ale jsem songy takže nechci hrát. Musím zastavit ty hry. Tyto hry musí být zastaveny. Co? Tak jo,
Běžíme a doufám, že dostanu něco dobrýho. Prosím, dostanu hlavně dobrý. Já jdu kámen, to bude dobrý, jo, kámen bude dobrý, hodně. Doufám. Ne, jak to, že jsem na tak G? To není fér. Ano, dal jsem to, super, pecka. Tak jo, tak budu hrát další. Možná budeme hrát. Hoď ten kámen tam, můžete se šelit. Hoď ho! No, hoď ho pořádně! No, jupi! Success! Gongy, pojď. Yes. Hop. Hop. Pojď, jo. Jo. Traš. Jo, a poslední. Success? Success. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Co máš? Ty máš spinning wheel. Namotávat, bude namotávat 10 let. Doporučuji ti to stihnout dřív. Máš to. Success! Vamos! Tak to dáváme. Co je ta poslední věc, jo? Tak kopací věcička. 1. To je hra 456 a ona voutovala, aby se hrálo. To není pravý Gihun. Success! Pojď. Bude někoho povzbuzovat. Pojďte, dáte to, vyhrajete to. Prohrajte, kolik ještě máte. Tak vyhrajete. To prohrajou, prosím, prohrajte to. Hop, pojď, 3. Damn, skydali to. Brkalí vla. Vidím, jsem stala, to pozbuzovat. Borec hraj kongy, sám. Musí dělat všechny minihry sám, chudák. To dáš, pojď. Už máš strašně málo času. Věřím. Nevěřím. Věřím, pojď, dáš to. To dáme. Ti říkám, vyhrám.
shortly moved to the lobby. Okay, lights out už bylo, takže teďka bude, jestli se nemýlím, Marbles? Ne, Marbles, určitě ne. Nevím, co bude. Tak War. Já nechci hrát. Furt nechci hrát. Už vlastně chci hrát. You have chosen. Ok, tak třeba na to. Tak dobrá, no. Tak doufám, že u tohohle neumřu. Co to vlastně bude? Mingle. Aha, tak tohleto. Jo, takže musíme jít do stejného. Tak pojďte. S vámi jaký bude to čísličko. Safe a doufám, že to vyhrajeme. Celý ten vyhrajeme. Tak tohleto, za to, že to je dlouhý videjko, tak musíte dát like. Jo? Nezapomeňte tam ten like dát. Jo? A aha, zase. Jo, borec jsem zůstal. Tam jeden borec zůstal. Koukejte, tady jeden borec. Dobrý, jsme se. To je dobrý. Máme tady Glassmakera, kámo, tak ty nám pomůžeš do další hry, jasný? You're waiting for the guards. Dostal tam zase někdo. Škoda. Byla smůla, kdybych dal na poslední, co to umřel. Počkej, ještě jednou. Počkejte. Dobrý. Jsme se já v jednu chvíli myslel, že to nezvládneme. Ona začíná další hra a úplně zapomněl tam být. Rychle, to dodám, to tohle nestíháme. Takže nás neeliminujou. Bohužel jsem to, zkoušel jsme to teďka, ale bohužel jsme umřeli, takže škoda. Tak doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, určitě zase zanechte like a my se uvidíme, doufám se nejdřív. Tak jo, zatím čus.